První kolo. Nejanči, Matýsku, nejanči. Připravený útok. Sedí si to tam šát, já, bož. Takže si věřím. Ano, pěkně. Podej, hej, to platí, jo. Přidej za to ještě zadní rovnou, ale to ten háč, ne? Ano, ano. Výborně do rukavice. Přebíjej to, přebíjej to, pojď. Červeného rohu, Vladimír Strejček. Pracuj tou přední rukou. Matěj, boxuj! Matěj, boxuj! Ano, začínáme, přidej tam ještě. Pravá, pravá!
výborně, krasek, krasek. Dvě rukavice, nic to nebylo. Tři, teď druhé, raz, dva, tři, pojď. Nepřipadaj, nepřipadaj. Počkej se, počkej se. Teď. Ano, to je ono, ale výborně. Ano, tam prošla, pěkně. Ne, ne, to byla brada. Ne, no, já dobře. No, tak to je ono. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď. Matěj, máš na makáru, pojď. Začínáme, Matýsku, pojď, začínáme. Začínáme. Matěj, boxuj. Ano, zajímej se do stran, ano, do stran. Hop, hop, hop. Tak, otoč ho. Ajde, jdem. Minuta půl. Půl kola. Víc jde rukavice, pojď. Raz, dva, tři. Nazvaš tu přední a zvedá. Začínej, raz, dva, tři, dělej. Pojď, Matýšku. Neper se, neper se. Vladimír, rezek. Připrav si to tou přední, připravuj si to, nalez k němu. Dva údery. Výborně, krásný zvedá. Nádherný zvedák, přímo na obličej. Ano! Výborně, a sedni ho, a sedni ho, pletě, ono. Výborně, šel bez bodu, ty dva. Výborně. To rozjeď, Matěj, pojď! Výborně, Vladimír, ano, pojď, a sedni ho. Přebíjej to, přebíjej to. Zavíš se tady. Výborně, jdu se nahoře, Vladimír, jdu se na ten, na ty bedy. Nic to nebylo. A jdem, začínaj, začínaj. Podívej se, vidíš to 14 dní dopředu. Zadní ho. Připrav si to, raz, dva, tři, jdeme. Dávej údery, nestůj tam takhle. Co je? Výborně, boxu, výborně, jo. Pojď, Vladimír. No tam všichni, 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 všichni. Výborně. Boxuj, začínaj, nic věru. Ale ono, výborně, na kebuli. Ano, znova, výborně. Pojď. Nese, udělej závěr, Maši. A, buď ještě, buď ještě. Dávej, zvedni ho, zvedni ho. Postup se a zvedni ho. Сердце не верит, кусаешь линии повторов. Пара, чтоб всегда умерен, даже где нет разговоров. Пара, пора, страх, пора, пара, прямо в коридоре. Пара, что за странный шторы, сука, как коридоры. На мне цепи, цепи на шее. Count is out. 3. Matýsku, teď udělej. Teď udělej. Třetí kolo. Uvolněné. Udělej si to. Pojď. Pojď. Jak potřebuješ, pojď. Podle sebe boxuj, podle sebe. Výborně. Pracuj, pracuj, Matýsku, pojď. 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 Nestuj tam. Hejbej se. Nenech se tam zatlačit. Matýsku, neskláněj se tolik, hezky rovný. Jo! Tak jdeme, jdeme. Ano, pojď, hezky, pojď. Bum, bum, povol si a znova. Nenech ho začíná. Hned to přebíjej. Ano. Zadní ho, pojď. Ano, hezky. Matěj, boxuj, je to poslední kolo, šup. Jelej, levá, levá, pravá, boxuj. Pojď, Matěj, pojď. Matěj, boxuj. Pojď, Matěj, ano. A znova. A znova, pojď. Ne, neštěstí tam tak. Matěj, pojď se! Nenech tak! A začínáš, pojď! Připrav si to, začínáš! Pravá, pojď, zaber! Pojď, Matýsku! Bude závěr, zaber! Pojď, Matýsku, pojď! Dělej, začínej! Nenech ho boxovat, pojď! Dobře, pojď! Zaber, Matěj, pojď! Dělej! Začínej, na co čekáš?
Poslední minutka, jdem. Nestuj tam, Beče, ale boxu, dělej! Ještě to je ono, pojď. A znova, znova, znova. Boxuj, Matěj, boxu. Výborně, Vladimíre. Ano, krása. Znova, znova, znova. Dává tu lom dopředu, pojď. Dává tu lom dopředu. Takže boxuje. Minuta, dělej, poslední. Pojď, Matěj, pojď. Minuta, Matěj, Matěj. Minutka, myslím všechno. Musím dávat minuty, Matěj, ale dělej. Máš minutu, jeď! Na vás pojď, dajte těle! Kombinace! Krátký, zarovnej se! Už nevíš, Vláď, jak bys jistá vazem. Jdeme na to! Pojď, Matěj, pojď! Závěr! Pojď, Matěj, závěr! Sedni zadní, dělej! Bombu! Dělej, Matěj. 20. Samý body dělá. 20, dělej. 20, dělej. Naboduj ho, pojď, zvedni ho. Musíš dělat, dělej. Zvedni ho. Pojď, dělej. Pojď si dostřel ringu. Tento zápas vyhrává borec z červeného rohu Vladimír Strejček. Děkuju!